Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Kdysi obří říše se topí v samotném moři neúspěchů. Spojené království se totiž hroutí kvůli ekonomice, politice, bydlení a inflaci. Dokáže Spojené království odolat tlakům, kterým čelí nebo upadne v zapomnění? Britské impérium existovalo více než 400 let. Za pouhých 10 let se však Británie stala stínem sebe sama. Bývalá konzervativní vláda byla u moci 13 let. Pod jejím vedením se ve Spojeném království vystřídalo celkem 5 premiérů. V roce 2010 vrátil konzervativce do vlády David Cameron. Rozhodnutí přijatá za jeho vlády pravděpodobně zaznamenala začátek konce Spojeného království. Cameron se musel vypořádat s následky globální finanční krize z roku 2008, po níž britská ekonomika čelila největší finanční nestabilitě za posledních 70 let. Vláda se ocitla v obřím deficitu a veřejnost čelila recesi. Zatímco se potýkal s hospodářským úpadkem, tak jednotu Skotská Anglie v roce 2014 zpochybnilo hlasování o nezávislosti, v němž 55% hlasujících vyslovilo proti a 45% pro. Podpora nezávislosti Skotska však roste od velkého propadu v roce 2016, tedy samozřejmě od hlasování o Brexitu. Spojené království hlasovalo pro odchod EU poměrem 52% ku 48%. V Anglii a Walesu byla většina hlasů pro odchod, zatímco ve Skotsku se většina zastupitelstva vyslovila pro setrvání v Unii. Cameron zřejmě podcenil proud nepokojů, které ve Spojeném království vytvořil. Lidé potřebovali někoho obvinit a obětním beránkem se stala Evropa. Tím, že na tyto kontroverzní rozpory upozornil prostřednictvím hlasování a referend, nechtěně zažehl počátek nesjednoceného, geopoliticky izolovaného království. Přesto se zasadil o zavedení manželství osob stejného pohlaví v Anglii a Walesu, což sám označuje za jeden ze svých nejpyšnějších okamžiků. Po hlasování o Brexitu si však Cameron uvědomil, jaký výsledek katastrofální a odstoupil. Nastoupila Theresa Mayová, ale jednání o Brexitu ji natolik vyčerpala, že i ona po 3 letech odstoupila. Přestála však 2 hlasování o nedůvěře, která vyvolala její vlastní strana. Jak se proces vystoupení Spojeného království z Evropské unie vyvíjel, bylo jasné, že v samotné vedoucí vládě panují rozpory. Byli zde zastánci tvrdé linie Brexitu, kteří chtěli EU spálit na popel a postavit kolem Spojeného království zeď. Na druhé straně spektra byli ti, kteří si skutečně začali uvědomovat, že odchod je hrozný nápad. Zatímco probíhal celý tento chaos kolem Brexitu, širší společenské a politické otázky ustoupily do pozadí, anebo byly zcela opuštěny a lidé tomu smírným zděšením přihlíželi. Pak přišel Boris Johnson, který slíbil, že Brexit jednou provždy vyřeší. Místo toho ale zhruba první rok v debatách v dolní sněmovně pouze mumlal a v roce 2019 vyhlásil všeobecné volby. Konzervativci nečekaně získali největší většinu od roku 1987. Johnson se tak pustil do schvalování dohody o vystoupení z EU a Spojené království formálně odešlo 31. ledna 2020. Již v březnu 2020 přešlo Spojené království do lockdownu. Johnsonova vláda byla od té doby tvrdě kritizována za svůj postup v souvislosti s pandemií v rámci skandálu známého jako Partygate. V letech 2020 a 2021 se konaly vládní večírky a shromáždění, které byly v rozporu s omezeními. Johnson nejprve popřel, že by o něčem věděl, pak popřel, že by se jich účastnil a následně popřel, že by něco porušovali. Jeho ministr zdravotnictví Matt Hancock byl veřejně pranýřován za to, že reakce vlády na COVID byla tak katastrofální, že zemřeli tisíce lidí v domovech pro seniory. Johnson byl v dubnu 2022 pokutován za porušení pravidel lockdownu. Jelikož ale Spojené království sotva vydrželo pár měsíců bez skandálu, v červenci Johnson přiznal, že jmenoval Chrise Pinchera zástupcem hlavního VIPa. Udělal to i přesto, že věděl o jeho obviněních za sexuální napadení. Po následných protestech veřejnosti Johnson nakonec 7. července rezignoval. Pak se asi na 5 minut stala novou britskou premiérkou Liz Trussová, o které v té době vlastně nikdo nikdy neslyšel. Ta během svého působení zavedla v reakci na krizi životních nákladů opatření, včetně snížení daní, cenových stropů na účty za energie a vládní pomoci při jejich placení.
Prodávalo se to jako trusonomika, ale trhy si to nechali líbit a místo toho následovala padonomika. Po oznámení minirozpočtu se libra propadla na rekordní minimum. Ekonomika se ocitla v dalším chaosu a o 44 dní později trasová odstoupila. Bývalý premiér Rishi Sunak se do této věci vložil a slíbil, že ji vyřeší. Většina veřejnosti v té chvíli ztratila přehled o tom, kdo je přesně premiérem. Také se o to ale do značné míry přestala zajímat uprostřed krize životních nákladů a dalších sociálních problémů. Ekonomika byla zcela destabilizovaná. Navzdory slibům, že vše sníží, dosáhla inflace nejvyšší úrovně za posledních 40 let a v říjnu 2022 se vyšplhala na 11%. Míra nezaměstnanosti rostla. Ekonomika byla po pandemii stále nižší než před ní. V září 2023 druhé největší město Spojeného království Birmingham fakticky vyhlásilo bankrot. Školy, nemocnice a veřejné budovy se doslova rozpadají. Ve Skotsku se opět projevuje neklid. V listopadu 2022 navrhla tehdejší první ministryně Nicola Sturgeonová druhé referendum o nezávislosti Skotska. Nejvyšší soud Spojeného království však rozhodl, že skotský parlament nemůže uspořádat druhé referendum o nezávislosti bez souhlasu Westminsteru. To podnítilo hněv mezi Skoty, kteří jsou pro nezávislost. Sturgeonová bezprostředně po rozsudku prohlásila, skotská demokracie nebude popřena. Sunak se snažil udržet svou vládu i celou zemi pohromadě a zbytek světa to věděl. Na summitu G20 indický premiér Narendra Modi vyměnil setkání u něj doma se Sunakem za setkání s americkým prezidentem Joeem Bidenem. Oba se tak setkali až v konferenční místnosti a bez velkých fanfár. A Modi nebyl jediný, kdo Sunakovi zrušil schůzku. Delegace vedoucích představitelů podniků odvolala plánovanou akci poté, co se potýkala s různými překážkami. Bylo Modiho zrušení akce symbolickým projevem moci nebo pečlivě propočítaným rozhodnutím, jak Sunaka ještě více izolovat a ponížit? Není pochyb o tom, že změny v Sunakově programu odrážely změnu mezinárodní politiky a globálního postavení Spojeného království. Jisté však je, že Spojené království začalo být vnímáno jako země, která nenávidí všechny ostatní země, národní zdravotní službu, klima, důstojnou životní úroveň a zajišťování tepla a potravy pro vlastní lidi. V současné době k tomu můžeme připojit i zajištění bezpečnosti vlastních obyvatel. Stala se tak mezinárodním příkladem toho, jak se nemá řídit země. Společnost se rozdělila mezi tvrdý nacionalismus a racionalismus typu co se to sakra děje, možná si pořídím irský pas a vypadnu. Začala se navíc definovat hesly jako dodělejte Brexit, stále není hotový a zastavte lodě. Co si o této situaci a o budoucím směřování Spojeného království myslíte vy? Napište mi to dolů do komentáře pod tohle video. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.